druhý list Timoteovi, druhá kapitola od prvního do sedmého verše. Ty tedy mé synu posiluj se v milosti, která je v Kristu Ježíši. Což jsi ode mne slyšel před mnohými svědky, to svěř věrným lidem, kteří budou schopni vyučit také jiné. Snášej spolu se mnou útrapy jako dobrý voják Krista Ježíše. Žádný voják se ve službě nezaplétá do záležitostí každodenního života, aby se zalíbil tomu, kdo ho na vojnu najal. A stejně i ten, kdo závodí, nebývá ověnčen, nezávodí podle pravidel. Rolník, který se namáhá, má jako první dostat podíl z úrody. Timotej, uvažuj o tom, co říkám. Pán ti dá ve všem porozumění. A tak, pane Bože odčenáš, který jsi v nebesích, my prosíme tebe, aby si nám dal porozumění této pasáže, a těm věcem, které ty jsi nechal zaznamenat svým duchem svatým skrze Apoštola Pavla Timoteovi. Prosíme tě, Bože, o to, aby ty jsi mi pomohl vyložit tvé slovo. Prosím tě o to, aby to bylo pro dobro tvé církve, pro slávu tvého svatého jména. A prosíme tě o to, abychom mohli nyní přemýšlet o tom, jak máme mít zdravý duchovní život. Děkujeme jí za to, co nám zjevuješ v těchto krátkých sedmi verších. Prosíme, dej nám užitek z tvého slova. Za to se modlíme ve jménu Pána Ježíše Krista, našeho drahého spasitele. Amen. Můžete se posadit. V první kapitole Pavel dokončil ten dech beroucí, nebo to dechberoucí beroucí pozbuzení mladému Timoteovi. Pamatujete na to, když jsme procházeli první kapitolu, tak se jednalo o pozbuzení toho, aby Timotej zůstal věrný. Pavel říkal Timotejovi, Timotej, vytrvej, byl jsi povolán, byl jsi ustanoven. Je to povolání do služby, aby zůstal v té těžké situaci pod mnoha útrapami. Timotej, vytrvej, byl jsi ochráněn, jsi chráněn Bohem. Bůh nad tebou drží svou ochranou ruku, nic se ti nestane. A potom Pavel pokračoval dál a říkal Timotej, následuj můj příklad a stejně jako jsem já zachoval slovo, i ty v té těžké situaci slovo zachovej a Poslední věc, kterou jsme zmínili, když jsme byli na posteli v první kapitole tohoto listu. Tak Pavel říkal, by se Timotej obklopil věrnými lidmi, kteří mu budou pozbuzením a kteří společně s ním potáhnou za pro vás a půjdou společně tím stejným směrem. A nyní ukazuje a poštol Pavel Timoteovi, jak žít zdravým duchovním životem. Potom, co ho pozbudil do služby, potom, co ho pozbudil, aby vytrval, potom, co ho pozbudil, aby zůstal tam, kde má být těmi nejrůznějšími pozbuzeními, Já věřím mu nyní ukazuje ve vrších 14 jak žít zdravý duchovní život, jak vytrvat v tom povolání, ke kterému byl povolán, jak žít vítěz, vítězný život k boží slávě, namísto toho, aby vzal do zajedčích a namísto toho, aby utekl z boje a jak být posilován, jak postupovat v boji. A ten text, který je před námi, my rozdělíme na tři části a tím, tím světlem na naší cestě budou tři příkazy, které před sebou máme. Posiluj se, svěř věrným lidem a snášej spolu se mnou útrapy. To jsou tři příkazy v tomto textu, to jsou tři bory dnešního kázání a když odpovídáme tady na tu otázku na základě tohoto textu, jak žít zdravý duchovní život, jak má Timotej v jeho těžké situaci, jak vy ve vaší těžké situaci v práci, v zaměstnání, v manželství s nevěřícím anebo, nebo v manželství s věřícím, kde nejrůznějšími těžkostmi, jak žít zdravý duchovní život. To první, co Pavel říká, je Timotej, posiluj se v milosti. Všimněte si, že Pavel začíná jedinečným způsobem. Ty tedy, můj synu. Už jste někdy dostali dopis od otce, když jste byli na škole v přírodě? A už jste někdy dostali dopis, když jste byli na nějakém výletě nebo SMSku A když vám táta napíše, můj synu... Když zde a poštol Pavel píše Timoteovi můj synu, tak musíme na chvíli zastavit a já doufám, že vidíme Pavlovu otcovskou lásku vůči Timoteovi pro svého syna ve víře, kterého vychoval, který s ním cestoval, kterého vyučoval, kterého vedle. Já doufám, že cítíte v tom můj synu, jak vřelé a líbezné a láskyplné pozbuzující oslovení to je že my můžeme i skrze toto můj synu vidět do Pavlova srdce a vidět, po čem touží, že je to srdce otce, který chce pro svého syna ve víře. To nejlepší. Chce, aby byl úspěšný k Boží slávě. Že který z vás otců by nechtěl něco takového pro své syny, aby chodili s Kristem, aby následovali Krista, aby milovali Krista, aby znali jeho slova, aby byli dobrým nástrojem v Božích rukách, aby na konci jejich života mohli společně se svým otcem vyznat, běh jsem dokončil, víru jsem zachoval a nyní je můj život vyléván na oltář Boží. To je to, co se skrývá, zatím když Pavel píše, Timoteovi, můj synu. Ale pokud se jeho syn Timotej má posilovat v milosti, tak je to možné pouze tehdy, pardon, pokud jeho syn má žít zdravý duchovní život, a potom je to možné pouze tehdy, pokud se bude posilovat v milosti. To je, kde Pavel pokračuje. Posiluj se v milosti, která je v Kristu Ježíši. A ten překlad by zde v tomto místě mohl případně být Buď posílen milostí Ježíše Krista. Posiluj se, buď posílen milostí Ježíše Krista. A ta otázka je... Proč by se Timotej měl posilovat milostí? A ta odpověď je, protože boží milost není něco, co Timotej potřebuje pouze ke svému spasení, je to něco, co potřebuje k jeho celému životu. Boží milost není něco, co potřebujete jednou za život, ale je to něco, co potřebujete celý váš život. Nejenom pro znovuzrození, ale, ale každý den jsme závislými na boží milosti. A každý den Timotej, i vy, i já se potřebujeme posilovat milosti, která je v Kristu Ježíši. Timotej ji potřeboval pro jeho spasení, protože není záchrany z našich říchů bez milosti Boží. Timotej potřebuje Boží milost a Kristovu milost k jeho posvěcování. Tak jak jsme studovali i v druhý list Timotejův, vidíme, že není posvěcení bez pomoci Boží a k tomu, abychom vůbec došli k oslavení. Proto, abychom došli až na ten konec naší víry, i k tomu potřebujeme Boží milost. To je proč se Timotej potřebuje posilovat. A stejně jako nemůžete příštích deset let jezdit do práce na jednu nádrž, kterou jste si načerpovali před třemi roky, že? Asi mezi sebou nemáme takového blázna, který by načerpal plnou nádrž 60 litrů a říkal si, to mi vystačí na příštích 10 let každý den do Brna a zpátky, 30 km tam, 30 km zpátky a už nepotřebuji nikdy čerpat. A stejně jako nemůžete mít sílu k práci na příští 4 měsíce, z toho, že jste si včera dali snídaně a říci, byla to dobrá snídaně, tři vajíčka a slanina, a dva párky k tomu a, a z toho budu žít tři měsíce. Stejně to funguje s milostí Boží v našem životě. My ji potřebujeme každého rána, my ji potřebujeme každého dne, my, my se ji potřebujeme sílit a, a posilovat se jich proto, abychom mohli žít zdravý duchovní život, proto abychom mohli žít Boží slávě a jeho následovat. Mimochodem, se jedná o příkaz. Posiluj se v milosti není něco, co si Timotej může zvolit, co si může vybrat. Timotej, ty se musíš posilovat v milosti, která je v Kristu. A ta otázka, která je s tím spojená, je, jak, jak Timotej, jak vy a já se máme posilovat. A vy znáte tu odpověď, my známe tu teorii, my víme, že je potřeba si připomínat boží pravdy, pravdy božího slova, a my víme, že potřebujeme denně obnovovat naši mysl božím slovem, tak jak jsme uprostřed nejrůznějších lží a filozofií a moudrostí tohoto světa, tak potřebujeme být neustále proměňováni, obmýváni božím slovem. A boží milost čerpáme skrze modlitby, když se modlíme na základě božího slova, když voláme k našemu hospodinu a také tím, že se obklopíme věrnými, Lidmi, kteří nás budou pozbuzovat. I to je nástroj milosti, který Pán Bůh dává do našeho života. My potřebujeme církev. My potřebujeme další bratry a sestry, kteří nás povedou, kteří nás budou pozbuzovat, kteří nás budou napomínat, kteří, kteří, nás budou, kteří nám budou oporou. A pán Ježíš to vyjádřil následovně v Janovi v 15. kapitole v 5. verši Já jsem ta viná réva. Znáte ten verš? já jsem ta viná réva, vy jste ratolesti, kdo zůstává ve mně a já v něm, ten nese hojné ovoce, neboť beze mne nemůžete činit vůbec nic. A tak my víme, co říká pán Ježíš. My víme, že jako větev potřebujeme být napojená na něj, na kmen, aby jeho život, jeho síla proudili do nás. My víme, že se máme modlit, my víme, že máme být ve slovu. A my víme, jaké jsou nástroje k tomu, abychom byli posíleni v milosti, a proto otázka dnešního rána není, jestli to víte, ale proto je otázka dnešního rána, co s tím děláte. A jestli se posilujete v milosti pána Ježíše Krista. Protože pokud toužíte po zdravém duchovním životě pro sebe a pro své děti, a pokud toužíte jako Pavel potom, aby vaše dítě ve víře a nebo i vaše fyzické biologické dítě rostlo, potom vy se musíte posilovat ve víře proto aby v zápětí jste mohli posilovat i je ve víře skrze milost, kterou jste přijali. Jak se posilujete v milosti vy? Jak se posilujete osobně? Každý ve svém vlastním životě, ale i skrze příležitosti, které máme v tomto sboru. Že my rozumíme tomu, že Pán Bůh dává nástroje k posílení, s kterými z kterých můžeme čerpat každý jeden den, každý jeden z nás. A Potom nám také dává nástroje, které jsou v církvi, že můžeme přijít na skupinku pro ženy, můžeme přijít na biblickou, můžeme zde být ve a Tak lidé někdy přichází a říkají, že, že se necítí silnými, že, že zápasí, že jejich duchovní život možná není tam, kde by měl mít. A, a jedna z těch prvních otázek je, jak se posilujete v milosti, jak rostete. Následujete ta přikázání, která nám Boží slovo dává. Pokud ne, tak nevede žádná zkratka k tomu, abychom rostli. Nevede žádná zkratka ke zdravému duchovnímu životu. My musíme následovat ten plán, který nám dává Boží slovo. Tak zdravý duchovní život začíná u posilování se v milosti, ale všimněte si, že tam nekončí. Pavel pokračuje dál a druhým bodem, druhým příkazem je, že Timotej musí vyučovat ostatní. Pokud chcete mít zdravý duchovní život, ty principy a ty součásti, které nám tento text ukazuje, je, že za prvé se vy sami potřebujete posilovat milosti, ale tam to nekončí. Za druhé potřebujete, stejně jako Timotej, vyučovat ostatní. Což si ode mne slyšel, Timotej, před mnohými svědky, to svěř věrným lidem, kteří budou schopni vyučit také jiné. A zde máme nesmírně důležitý princip pro vedoucí v církvi, pro lidi, kterými jsou Timotej, a pro, pro mě a pro bratra Jonathana. A tento verš, druhý verš druhé kapitole druhého listu Timotejova, je, je, je v první řadě pro starší, je v první řadě pro kazatele, je v první řadě pro vedoucí církve, kteří mají připravit další vedoucí. A je to důležitý verš. Pro zdraví církve je to důležitý verš pro zachování předávání pravdy, je to důležitý verš pro přípravu dalších generací, kteří následují, kteří budou následovat Krista, je to důležitý verš pro šíření evangelia. A v první řadě je to důležitý verš pro nás vedoucí v církvi. Ale to neznamená, že vy ho můžete vypustit, to neznamená, že vy se s ním nemusíte zaobírat, protože v druhé řadě je to vynikající a důležitý princip pro každého jednoho znovu zrozeného člověka. Tak Pavel říká, Timotej, posiluj se v milosti, připomínej si pravdy božího slova, které jsi ode mne slyšel, ať jsou ti velkým pozbuzením, ať skrze ně rosteš, ať si skrze ně obohacen, ať si skrze ně posílej, ale, posílen, ale Timotej, nenech si ty věci, které jsi přijal, sám pro sebe. Svěř je dalším lidem. A to je ten druhý příkaz, který zde Boží slovo dává, který, který zde Duch Svatý skrze Pavla dává Timoteovi, který dává své církvi. Timotej, nemáš na vybranou. Kdyby to příkaz nebyl, měl by na vybranou. Mohl by to zkusit svým vlastním způsobem, mohl by si dělat, co chtěl, ale jedná se zde o příkaz. A Pavel, veden duchem svatým, říká, Timotej, když se jedná o příkaz Boží, není potřeba, aby jsi o tom přemýšlel. To jediné, co je potřeba, je, aby si to udělal. Už vám někdy někdo řekl, když jste, když jste třeba svému rodičovi říkali, víš, tati, já jsem myslel, a rodič vám řekl, tvoje práce není, aby si myslel, tvoje práce, aby si udělal to, co jsem ti řekl. Možná jste se s tím někdy setkali v zaměstnání, že přišli jste za ředitelem a něco jste neudělali a přišli jste pozdě s projektem a říkáte, pane řediteli, já jsem myslel, že tak a tak to bude lepší. A on vám možná řekl, víš, není potřeba, aby si přemýšlel, to je moje pozice, to je moje role, ty jenom potřebuješ udělat to, co já jsem ti řekl, aby si udělal. A to je přesně to, co zde máme. Když Boží slovo dává příkazy, tak ne v nějakém hulváckém smyslu, nepřemýšlejte o tom, ale, ale skutečně to tak je, my, my nemusíme přemýšlet o tom, jestli jsou jiné možnosti. My nepotřebujeme přemýšlet o tom, jestli by to nešlo udělat lépe. Jestli, jestli možná Pán Bůh něco neopomenul a v 21. století není něco, co by fungovalo lépe pro zdravý duchovní život nás, pro zdravý duchovní život z církve. Když pán Bůh dává příkazy, my nemusíme přemýšlet o tom, jestli jsou nějaké jiné možnosti. To jediné, co potřebujeme udělat, je jít a udělat to, co nám Bůh přikazuje není jiná možnost, není lepší cesta. Kdyby pán Bůh měl lepší cestu a kdyby měl jinou možnost, tak by nám ji zjevil. A každý zbor, každá rodina je pouze jednu generaci od vymření. Vaše rodina, moje rodina je pouze jednu generaci od vymření toho křesťanského dědictví, které máme. Je pouze jednu generaci od vymření toho, aby zbor pokračoval v hlásání Evangelia. A pokud nenaplníme my jako vedoucí tento příkaz, a potom nikdo nezaručí, že za 10, 15, 20 let tady v Kuřimi bude nějaký zbor. Je to vždycky jenom jedna generace, která nás odděluje od konce křesťanství v tomto městě, v jiném městě, od konce tohoto nebo jakéhokoliv jiného sboru. A tak a, zde je o čem je učednictví. V tomto verši je o čem je učednictví. Jak církev roste, jaká je boží strategie. Je to o předávání zdravého učení věrným lidem, kteří budou schopni vyučit další. Jak církev pokračuje, jak církev roste, jak je náš duchovní život budován, jak je, jak je budován zdravý duchovní život církve? Tím, že muži, kteří přijali pravdy božího slova, je předávají dalším bratřím, kteří jsou schopni vyučit ostatní. Je toto to vyučování staré dobré pravdy svatých písem, protože v nich je moc boží. A já vždycky jdu do kolen, když uh, vidím na nejrůznějších místech, jak církev zkouší vymýšlet nové strategie a nové možnosti a nové směry a, a nové věci. A když, když přijdete na stránky nějaké církve a, a nevíte, jestli jsou to stránky divadla nebo nějaké rokové kapely, nenajdete tam nic o bohoslužbách, nenajdete tam nic o kázání, nenajdete tam nic o božím slově, ale najde tam 350 programů nejrůznějším skupinám lidí a já nemám nic proti programům, které slouží lidem a které slouží komunitě, ale poslání církve je, aby hlásala Boží slovo, aby připravila, předala toto slovo dalším lidem, kteří budou schopni připravit další. To by mělo být na slunce jasnější, komukoliv, kdo přijde do tohoto schromáždění nebo do jakéhokoliv jiného schromáždění. To by mělo být to první, co je zasáhne na našich stránkách a na našich akcích, že my jsme zde pro slovo Boží a je to všechno o slově Božím. Proč? protože ve slově božím je moc k záchraně. Slovo boží je to, co buduje církev. A církev je zde proč? Protože je oporou pravdy, kterou je slovo boží. Pavel vyučil Timotea. Co má dělat Timotej pro to, aby zdravě rostl, aby měl zdravý duchovní život? Timotej musí vyučit ostatní. Co mají udělat ostatní, kteří byli vyučeni Timotejem? Mají jít a vyučit další. A to je, jak to pokračuje. To je, jak ta, tento zbor bude pokračovat po další generace. To je ta jediná možnost. A tento příkaz není naplněn, dokud ty, které vyučil Timotej, nevyučují další. Rozumíte tomu? Tento příkaz není naplněn v tom, kdy se sejdeme v úterý na naši skupinku se ženami. Tento příkaz není naplněn v tom, když se ženy sejdou z Merlin a Merlin je vyučuje. Tento příkaz není naplněn, když se bratři sejdou s Jonathanem na obědě a, a, mluví o písmu a Jonathan je vyučuje. Tento příkaz není naplněn, když jsme se sešli v neděli pod vyučování božího slova. Pokud to je, kde to všechno bude končit, úterky a čtvrtky a, a neděle a naše setkání při obědech, tak tento příkaz není naplněn. Víte proč? Protože vy v učednictví máte nyní ty pravdy, které jste se naučili vzít a dát je dalším. Já rozumím tomu, že primárně se zde jedná o vedoucí církve, kteří hledají další věrné, kteří je svěří dalším věrným, kteří budou dále vyučovat, ale v tom širším kontextu, v tom širším principu křesťanství není o tom, že někam přijdete a něco načerpáte a tím to končí. Timotej se nemá pouze posilovat v milosti, kterou přijal a kterou se naučil, ale má ji vyučovat dál. A to je ten jediný možný způsob, jak vy a já budeme žít zdravé křesťanské životy, zdravé duchovní životy, jak budeme růst v našich duchovních životech, když budeme pravdy, které jsme sami přijali, předávat dál. A všimněte si, že když přijde na církev, když přijde na starší, kteří připravují další starší, tak ta zásadní podmínka, která zde je, je, že mají hledat muže, kteří jsou věrní. Starší nechodí za kýmkoliv a nevyučují kohokoliv a, a, a nevěnují svůj čas a energii, která je omezená všem stejně. Proč? Protože někoho mají radši, protože někdo je humornější než někdo jiný a jo, tamhle ten má dobrý smysl pro humor, tak budu s ním a, a tenhle ten vaří dobře, tak radši budu trávit čas s nimi. Ne, to kritérium je že mají hledat, Timotej má hledat věrné, důvěryhodné, osvědčené, spolehlivé. A to znamená, že Timotej musí pracovat s muži v jeho sboru, musí je pozorovat, musí je znát, musí znát jejich život a musí jim svěřovat malé zodpovědnosti. Slovíčko pro děti, biblickou a, a další příležitosti vyučování v domově pro důchodce na různých místech a, a zkoumat, jestli ty bratři jsou věrnými s málem, proto aby jim mohl svěřit více. A nejenom jestli jsou věrní uh, s, s, tou, s tou prací, kterou dělají, ale jestli jsou také věrní s pravdou, kterou přijali a jestli tuto pravdu věrně předávají dál. A nejenom, že mají být věrnými, ale všem si té druhé charakteristiky, mají také být schopni vyučit ostatní. A tak Timotej musí hledat muže, bratry, kteří jsou věrní na jedné straně, ale na druhé straně jsou také schopni vyučit ostatní. A mezi, mezi námi a v nejrůznějších sborech a v nejrůznějších církvích může být mnoho věrných, kteří ale nejsou schopni vyučit, kteří nejsou dobrými učiteli, že nejsou, nejsou schopni předávat a, a takový, takovým to lidem, to nejsou ty lidé, které Timotej má hledat. Na druhé straně můžete mít někoho, kdo je strašně schopným, vyučujícím a, a, a dokázal by vás naučit i kvantovou fyziku, kdybyste mu dali víc než 30 minut, ale není věrným. Dáte mu boží slovo a on ho překrůce a vytrvá z kontextu a, a nechce se změnit a jde tvrdohlavě za tím, co si myslí, že slovo boží říká a i když je schopný, tak to také není ten muž. Musí to být obojí. Věrný se slovem, věrný v těch věcech, které jsou mu svěřeny, ale také schopen vyučit ostatní. A tenhle ten verš je důvodem, proč děláme v našem sboru věci tak, jak je děláme. Tenhle ten verš je důvodem, proč vy byste měli být ohromně vděčnými a nadšenými z toho, když přijdete v neděli a uvidíte nějakého mladého muže. A nebo přijdete ve čtvrtek a uvidíte mladého bratra, který možná nemá moc zkušeností a bude vyučovat biblickou. Proč? Protože si uvědomujete, že v tomto sboru připravujeme další bratry. K tomu, aby šli a vyučovali ostatní na jiných místech, anebo v tomto zboru, až tady starší jakazatelé nebudou. To je ten důvod, to je to, proč bychom se měli rozjasnit naše tváři, když, když vidíme někoho mladého, jak zde stojí a možná, možná škobrtá, možná klobítá a to, co by nás nemělo napadnout, je její dat. Zase si nic nehodneseme, zase to bude hrozný, zase, zase tam budou koktat nebo já nevím co, ale chvála Pánu Bohu. Jsou tady bratři, kteří připravují další bratry. A víte, co ono to nejde, aniž byste je nepostavili zakazatelnou? Ono to nejde, aniž byste jim nedali prostor ve čtvrtek. A my musíme být vděční, že další bratři jsou připravováni, protože církev není o jedné superstar, která je tam ve čtvrtek a která je tam v neděli a která jediná učí. A která, když zemře, nebo je odvolaná, nebo zřeší a padne, tak se celá církev rozloží. Církev je o tom, že vyzbrojuje a připravuje další věrné, kteří jsou schopni vyučit ostatní. Proč je to důležité? Protože Pavel bude jednoho dne popraven a již nás nebude moci učit, že? Kdyby Pavel přijel do Efesu a přijel do Filip a přijel do Korintu a bylo to jenom o něm a nikdy tam nepřipravil další. Děkujeme, Pavle, můžeme to tady teď zavřít, protože si nepřipravil někoho dalšího. Timotej musí připravit ostatní v Efezu. Proč? Protože v momentě, kdy Timotej zemře, a a nebudou tam další lidé, tak, tak zbor v Efezu nebude moci pokračovat. Když zavřou a usmrtí kazatele v Číně nebo v Iránu za komunistů zde v Čechách, když postou kazatele do, do vězení, kdo potom bude učit církev? To je ten důvod, proč my potřebujeme připravovat a vyzbrojovat ostatní. A to je důvod, proč se chceme radovat, když mezi námi máme bratry, mladé, kteří možná nemají zkušenosti, ale nabírají zkušenosti. A je to dobré. To jsou ti budoucí kazatelé, to jsou ti budoucí starší, to jsou ti budoucí věrní, kteří budou vyučovat a již vyučují ostatní. Já jsem velice pánu Bohu vděčný za to, že když tady sedím ve čtvrtek nebo, nebo v neděli, ať už je to pod bratrem Jonathanem nebo Tomášem nebo bratrem Josefem nebo do budoucna pod dalšími bratry, že, že, že z toho můžu čerpat a že bratři vidí v tom textu možná něco, co já bych přehlédl, a že tělo Kristovo funguje tím způsobem, že nás obdařil a, a, a můžeme si sloužit navzájem. A i a, a lidé, kteří jsou zakazatelnou deset let, se mohou naučit něco velice dobrého z božího člo, slova od bratra, který možná káže po druhé nebo po třetí. A to, kde potřebujete dávat pozor, vy, je, že chcete o tomto verši přemýšlet i v kontextu učednictví na vaší vlastní úrovni. Nebylo by dobré, kdybychom všichni usilovali o růst ve věrnosti a schopnosti učit ostatní? Že na jednu stranu můžeme tento verš říct a říct si, dobré, můžu ho dát stranou, můžu ho rozpustit, to je něco pro Jonathana, pro, pro Radka, pro starší ve sboru, to je jejich práce, ale ale co se stane, když i o tomto verši začneme přemýšlet v tom principu, je to možná něco pro mě a je, je to něco, kde já mohu sloužit? Konkrétně, kdybyste to potom chtěli skutečně pro vás, v Matoušovi ve 28. kapitole, v 19. až 20. verši, to je pro nás, pro všechny. Matouš 28. není pouze pro starší sboru. Jděte tedy a činíte učeníky ze všech národů, křičte ve jméno Oce i Syna i Ducha Svatého a vy všichni, kteří jdete a kteří činíte učedníky, je učte zachovávat všechno, co jsem vám přikázal. To znamená, kdybyste se cítili, že trošičku ohýbáme slovo ve druhém listu Timoteovi 2.2 a snažíme se vás nadspat do něčeho, co není skutečně o vás, potom půjdeme do Matouše 28. kapitole, protože to je to stejné v bledě modrém přímo pro vás. Nebylo by dobré, kdybychom všichni usilovali o činění učeníku, o to učit ostatní zachovávat všechno, co nám Pán Ježíš Kristus přikázal. Když o tom přemýšlíte, já jsem měl tři nebo čtyři Bratry z našeho sboru a potom ještě bratry z jiného sboru, kteří slyšeli před 14 dny kázání bratra Jonathana, byli nesmírně vděční za to kázání a za ty pravdy, které tam byly zmíněny. Ne, ne, nejste vděční za to, že máme bratry, jako je bratr Jonathan, který nám slouží? Sestry. Nej, nejste vděční, když přijede starší sestra, která miluje Krista, která zná Krista, která chodí s Kristem. A která si veme čas na to, že bude nyní vylévat svůj život a pravdy, které přijala a které se naučila do vašeho života, nejste za to vděční? My jsme byli s bratřími u Němců, našich drahých Němců, v pátek předevčírem. A, a, a byl, tam, byl tam bratr Josef, bratr, bratr Vojta, a tak jak jsme se sdíleli, tak Němci byli, Němcovi byli ohromně pozbuzeni z toho, co měl co říct bratr Vojta, z toho, co měl co říct bratr Josef. nejste nejste pozbuzeni tímto způsobem. A teď nepřemýšlejte jenom o sobě, a o tom, jak jste pozbuzení, když někdo vylévá jejich život do toho vašeho života, a když někdo vás vyučuje všemu tomu, co se naučil v křesťanském životě, ale o tom, že vy nyní... Máte modelovat jejich příklad, že vy nyní máte jít a máte vyučovat ostatní. Naše úterní skupina by neměla být příštích deset let o tom, že se všichni sejdeme a, a, a jeden člověk nás bude vyučovat. Naše úterní skupina by nás měla vést k tomu, že Martin a Pavel a, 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 a Vojta a Pepa a další si řeknou, koho já v tomto sboru můžu pozbudit. A koho já mohu pozvat na oběd, koho já mohu pozvat na kafe a do koho já mohu nyní začít vylévat svůj život. Že? Vaše skupiny, které máte se sestrami, ať už s Merlin, nebo s Lorou, nebo, nebo se Sharon, by neměly být jenom o tom, tady načerpáme, ale měly by vás vést k tomu, kde, kde já nyní mohu investovat do života někoho jiného, kde, kde je nějaká sestra, která potřebuje pozbudit a, a, a to učení nekončí v momentě, kdy jenom přijímáme. A učednictví dokonce nekončí ani v momentě, kdy jste někomu něco předali. Učednictví končí v momentě, kdy ti, které jste vyučili, vyučují ostatní. A to je něco diametrálně odlišného, než jenom něco přijmout. A je to dokonce něco diametrálně odlišného, než jenom něco přijmout a předat to dál, ale ještě se potřebují ujistit o tom, že začne ten člověk vyučovat ostatní. My, když jsme se ptali sestry Merlina, a použiju ještě jednou jako příklad, jestli bychom mohli nahrávat ty setkání, ty setkání, které máte vy jako ženy, protože někdy některá z vás, sester, nemůže přijít, máte práci, někdy jste nemocné. Že byste to mohli čerpat, že by si to mohli pustit a mohli být pozbuzeny, tak velice moudrá odpověď byla, určitě by bylo možné to nahrát, ale víte, co by bylo daleko lepší? Kdybyste si s tou sestrou sedli, která tam nemohla být a vyučit jí to, co jste se naučili. <laughs> to je ten princip, že? Je, je fajn věci nahrávat, chvála pánu Bohu za to, že můžeme nahrávat, ale je daleko lepší za někým přijít a říct si mu, tady je, co jsem se naučil, dovol mi, abych tě nyní pozbudil tím, co jsem se naučil. A tak přesně tak to musí vypadat v církvi. A my jsme za to vděční v našich osobních životech. Já věřím tomu, že vy jste vděční za to, že vás vaše maminka naučila vařit a pokud máte děti, takže nyní můžete učit vařit. A pokud vás váš otec naučil vyměnit pneumatiku na autě, když jste někde na dálnici, tak zda jste stejně nyní vděční, že můžete svoji ženu nebo své děti nebo své kamarády nyní učit, jak se mění pneumatika. Jaká radost, když můžu předávat dál něco, co jsem se sám naučil. A jaká výhoda potom, když se probudíte a vaše děti vám dělají snídani. A dělají vám vajíčka, slaninu a párečky a chleba a lívance a, a kdo ví, co ještě. Že? To samozřejmě není ten důvod, proč u nás doma učíme děti, jak vařit, ale, ale je, to, je to příjemný bonus, který je s tím spojen. A jsme vděční za to. Jsme vděční za to, že naši rodiče nás učili se modlit. Jsme vděční za to, že naši rodiče nás vodili do schromáždění. Jsme vděční za to, že nás učili, jak číst a studovat písmo. A přesně tak by to mělo být v církvi. To, co jsme se naučili, za co jsme vděční, bychom měli předat dál k požehnáním ostatním a pro náš osobní zdravý růst. A my se dostáváme k třetímu příkazu, který je v našem textu a poštol Pavel v tento moment v těchto sedmi verších mluví o tom, jak má vypadat zdravý duchovní život. A zdravý duchovní život začíná v tom, když jsme sami posilování milostí, když si připomínáme milost a žijeme v milosti Pána Ježíše Krista, tam to nekončí, potřebujeme vyučovat ostatní, i to je velice dobré a velice důležité pro náš osobní růst. A za třetí, a poštol Pavel, volá Timotea, aby měl svůj podíl v utrpení. Aby měl svůj podíl v utrpení. A vy si v tenhle ten moment možná řeknete, že jste si mysleli, že to bude radostné kázání dnes ráno. Možná aspoň jedno kázání bez utrpení. Já vás chci ujistit, abyste se nebáli. Je to radostné kázání. Je to radostné kázání, i když v sobě zahrnuje utrpení, protože utrpení nevyhnutelně patří ke zdravému duchovnímu životu. A poštol Pavel ve stejném listě, v druhém listu Timoteově, ve třetí kapitole 12. verši napsal, všichni, kdo chtějí zbožně žít v Kristu Ježíši, budou pronásledováni. Proč je to radostné? Protože jejich pronásledování je důkazem že žijí zbožně a ti, kdo žijí zbožně, žijí zdravým duchovním životem. To je ten, to je ten lakmusový papírek, to je ta indikace, to je to, kde, kde, kde je otestováno, jestli máte dobrý, zdravý duchovní život. Když žijete zbožně a se žitým ve zbožnosti je neodděl, neoddělitelně spojeno i pro následování. A Pavel říká Timoteovi nyní ve třetím verši našeho textu, snášej spolu se mnou útrapy jako dobrý voják, Krista Ježíše. A to, co Pavel říká, když říká snášej spolu se mnou útrapy, je měj spolu se mnou svůj podíl na utrpení. Uh, uh, je, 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 ta, ta, ta myšlenka je následující. My všichni jsme vojáky, my všichni jsme v armádě boží, my všichni jsme povoláni k tomu, abychom trvá, trvá, krváceli, abychom trpěli, abychom byli spoceni, abychom byli zašpiněni. My všichni máme mít ruku na zbraní. My všichni máme být v zákopu a máme, máme krváce dát Timotej, měj svůj podíl na těchto utrpeních. Tohle je, v čem jsme společně, tohle je, co je potřeba, tvému zdravému duchovnímu růstu. Tymotej, dobrý voják není ten, který sedí doma na gauči. Dobrý voják není ten, který se schovává před bitvou. Dobrý voják není ten, který hledá místo, kde, kde, by byl v bitvě, ale někde na kraji bitvy, kde by to nebylo tak moc nebezpečné. Dobrý voják je ten, který má svůj podíl na utrpení, který není zbavělcem, který nevzal do zaječí, který, který se nebojí, a který jde se so svými bratřími a který jde se so svými sestrami do první linie, do toho, kde bitva je nejhorší a nejtěžší a není srabem, který nechává ostatní, aby udělali tu těžkou práci za něj. Timotej, pojď se mnou, tak k čemu jsi povolán, snášej spolu se mnou útrapy jako dobrý voják Krista Ježíše. Pavel, Timotej, vy i já jsme uprostřed duchovní bitvy. Jsme uprostřed války, ve které nebojujeme mečem, samopalem, kulomatem a, a grovíčím dalším. Jsme ve válce, ve které neválčíme pozenskými zbraněmi a, a náš boj není proti tělu a krvi. My jsme ve válce, ve stejné válce, ve které je Timotej, ve kterým se bojuje, ve které se bojuje proti duchovním mocnostem, které ovládají tento věk jsme ve válce proti falešnému učení, jsme ve válce proti falešným apoštolům, jsme ve válce, ve které Timotej i my potřebujeme zavírat ústa těm, kteří přicházejí se světskou moudrostí a světskou filozofií a, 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 s nejrůznějšími věcmi, které nejsou v písmu. Jsme ve válce, ve které musíme věrně hlásat slovo Boží a jsme ve válce, ve které zachraňujeme lidi z hořícího ohně, z cesty, z té široké cesty, která vede do záhuby a my se snažíme zachránit proto aby mohli být na úzké cestě, která vede k Nebeskému království. A v této válce musíme mít svůj podíl v utrpení. Bez toho podílu v utrpení není zdravý duchovní život. A tak, Timotej, zdravý duchovní život není žít tím, že jsi doma v pohodlí, ale že jsi na frontě, že jsi v první linii. Sraby a nemocní zůstávají doma. Ale ti, kteří milují Krista a jsou duchovně silnými, riskují svůj život pro Krista. A opět Boží slovo nám dává příkaz. Snášej spolu se mnou, to je příkaz. Měj svůj podíl v utrpeních, to je příkaz. Je to, je to nevyhnutelné. Zapoj se, zapoď se, účastni se, měj svou vlastní krev na své vlastní uh, uniformě. A my bychom to vyjádřili následujícím způsobem. Když máte automechanika, co od něj očekáváte? Že bude mít garáž a že v té garáži bude opravovat auta. A kdyby za vámi někdo chodil a říkal vám, že je automechanik a neměl garáž a neopravoval, neopravoval auta, tak je úplně jedno, co říká, není automechanik. Když máte pekaře, který nesedí v pekárně a nepeče housky, tak to není pekař. Když máte zubaře, který nemá ordinaci a, a nevrtá a neopravuje zuby, tak to není zubař. Když máte někoho, kdo je vojákem, který není v bitvě a nebojuje a není na bitevním poli, a nepotí se a není skrvácený, tak to jednoduše není voják. A je jedno, že nosí maskáče, je jedno, že nosí uniformu, je jedno, že jednou týdně zajde na přednášku o válce a jak bojovat válku, je jedno, že občas otevře doma knihu o armádě a listuje skrzení, je jedno, že přijde na nějaké setkání a zpívá bojové písně a armádní písně a písně, které oslavují jeho generála a je jedno, že má doma další věci, kterými se chlubí, že je součástí této armády, pokud není na bitevním, boji, na bitevním, poli, pokud neprolévá svoji krev, pokud nemá podíl na utrpení boží armády, potom není dobrým vojákem Ježíše Krista. Někdy si lidé myslí, Milně, že když se stanou křesťany, že, že všechno bude v pohodě. Že i ta zpráva Evangelia v dnešní době a v době apoštola Pavla mnohokrát byla, pojď, budeš křesťanem. Pán Bůh pro tebe má dobrý a pohodlný život. Všechno bude pohodové, všechno bude poklidné, všechno bude radostné, všechno bude plné požehnání a budeš zdravý a budeš bohatý. Ale Bůh své vojáky znovu a znovu volá k tomu, aby nesli svůj kříž a následovali ho. Aby se zašpinili, aby položili svůj život za něj, který položil jeho život za ně. Aby prolévali svou krev, aby, aby trpěli tak, jako on trpěl. Volá je k tomu, že svět bude nenávidět tak, jako on nenáviděl. A to je jiná zpráva, než kterou hlásá mnoho církví v dnešní době. Ano, pán Bůh nám žehná, ano, pán Bůh nám někdy dává zdraví, ano, pán Bůh nám někdy může dát bohatství a, a celý křesťanský život je radostný. Ale je radostný i v zákopu, protože víme, komu jsme uvěřili. Víme, kdo nás chrání, víme, za jakým smyslem a za jakým účelem a za jakou osobou jdeme a pro koho proléváme svůj, svůj, svůj krev. A Pavel dodává ve čtvrtém verši, že žádný voják ve službě se nezaplétá do záležitostí každodenního života. A bratr Jozef to jedinečným způsobem vykreslil, já to jenom zopakuji. A to, co Pavel říká jinak řečeno, je, že voják ví, do jaké mise je povolána tu vykonává. Když pošlete české vojáky na misi v Afganistánu, tak vědí, jaká je jejich mise, vědí, co mají dělat, vědí, kde mají být a hádejte co, když tam přijedou, tak to dělají. Když byste měli vojáky v první světové válce, tak by věděli, kam mají jít, mají, vědí, co mají dělat a vykonávají to. A když Pavel říká, že žádný voják ve službě se nezaplétá do záležitostí každodenního života, tak to neznamená, že si nemůžete občas přečíst knížku, neznamená to, že se nemůžete podívat na film, neznamená to, že si se synem nemůžete zahrát fotbal, ale znamená to, čím je okupovaná vaše mysl. Je vaše mysl převážně okupovaná pozemským a nebo nebeským. Je vaše mysl převážně okupovaná tím, jak bojovat v armádě Ježíše Krista, anebo tím, jak si zdokonalit své pozemské hnízdečko a dokážete si to představit, že v první světové válce byste přišli na frontu do té největší bitevní vřavy, na to nejdůležitější strategické místo a najdete tam dva vojáky, kteří prolévají svoji krev, kteří hází granáty, kteří se tam bíjí do morku kostí, kteří už týden nespali, protože jsou v té nejtěžší bitvě. Zatímco kolem nich je 50 dalších vojáků, kteří mají dělat přesně to stejné, ale jediné, co dělají, je, že hrají člověče, nezlob se, čtou si vykládají nesmysly. Dokážete si to představit? Dokážete si představit, že by přišel generál a řekl, to je jedinečné. Vy tak dlouho přežíváte. Vy si tu válku tak užíváte. No to je neskutečné. To musíme říct těm ostatním. Myslíte si, že byste byli pochváleni? Neřekl by vám, zbláznili jste se? <laughs> Kam, kam šel? On je, on je v divadle, když tady ostatní umírají? On si řekl, o, pardon, my jsme, my jsme v první světové, ale já jsem tady jenom od 8 do 4. O 4, o 4 do večera jsem potom se svými dětmi a se svojí manželkou, a ještě jsme chtěli zalet na tři týdenní dovolenou. Doufám, že ta bitva tady ještě bude za tři týdny, aby jsme se mohli vrátit a dál pokračovat. Ne, Ta mysl je upřená jedním směrem a děláme pouze jednu věc, až jsme všichni vojáky, kteří jsou na tom stejně a máme stejný úkol. A Možná, kdybychom bydleli v Číně. Možná, kdybychom bydleli v muslimských zemích, kde, kde, ostatní vojáci by před naším zrakem byli zatýkáni a popravováni a odváděni do vězení a mučení, A kdybychom v našem sboru měli jednu rodinu za druhou, která nemá svého otce, která nemá svoji matku, protože byli v první linii a protože za to zaplatili svým životem, možná by naše motivace do první linie, ve které máme být, byla diametrálně odlišná. Možná problém dnešní doby je, že jsme opětí rohlíkem. Že žijeme v poklidném světě, že žijeme v poklidné kultuře a říkáme si, ono se nechumelí. Ona žádná válka není. Ono, ono, ono až bude válka začínat, oni nás povolají a potom pojedeme. Zatímco máme válku pod naším vlastním nosem. Zatímco naše děti jsou sváděni televizí a kulturou a školami a vyučováním, k tomu, aby, aby, žili světským životem, k tomu, co tam, kde naši manželé a naše manželky jsou sváděni k tomu, aby, aby žili hříšným životem, kde, kde, do církve přichází jeden kompromis za druhým a, a, Česká republika jenom v posledních třech týdnech zažije jedny z nejhorších heretiků, kteří tady jsou, Kary Blakem počínaje, Benihinem konče a mnoha dalšími a křesťansko v Čechách je nadšeno, že přijíždějí kazatelé, že přijíždějí učitelé božího slova. A křesťan dnes si dovolí napsat, přijíždí kontroverzní kazatel. Nepřijíždí kontroverzní kazatel, přijíždí někdo, kdo je heretikem, kdo nemá v domě božím co dělat, kdo nevyučuje boží slovo. A pokud si někdo myslí, že před dvěma měsíci činil pokání, když řekl, že nemůže dát cenovku na práci Ducha Svatého, tak není víc vzdálen pravdě. Když Nikodem činil pokání po tom, co okrádal lidi, tak každému vrátil trojnásobek z toho, co jim vzal ne, že pokračoval dál v tom, že vybíral peníze za evangelium. A my jako vojáci Pána Ježíše Krista se potřebujeme probudit. A tou motivací, kterou k tomu máme, je, jak říká poštol Pavel, abychom se zalíbili tomu, kdo ho na vojnu najal. Naší motivací není, co si o nás budou myslet lidé. Naší motivací není, kdo nám bude tleskat. Naší motivací není, koho naše slova přitáhnout do schromáždění. Naší jedinou motivací je, co nám řekl Kristus, co je v jeho slovu, co máme vyučovat. A to je to, co máme dělat. Ať už jdeme sami, anebo ať už za námi jdou stovky lidí. Ten jediný, kdo bude soudit naši věrnost, je ten jediný, kdo nás povolal na vojnu, kdo nás povolal do této války. A naší jedinou motivací musí být, abychom se zalíbili jemu. A samozřejmě nejlepším příkladem vojáka, který se dokonale zalíbil Bohu Otci, není nikdo jiný než Pán Ježíš Kristus. Že? Když se podíváte na život Krista, tak ho uvidíte vždycky v první řadě. Vždycky ho uvidíte v první linii. Vždycky ho uvidíte ve válce, ale, ale nejenom ve válce, ale na tom místě, kde ta válka a ta bitva je nejhorší. Dokonale vybojoval válku proti hříchů smrti a satanovi nikdy nemarnil svůj čas, nikdy neopustil první linii a dokonale naplnil příkazy svého nebeského Otce. A my jsme vděční za to, že náš život a naše spasení je vydobyto jeho poslušností, ale to, k čemu by nás to mělo vést, je, že chceme jít a chceme být stejně věrnými, jako byl věrný On. A chceme být stejně dobrými vojáky, jako byl dobrý On ke slávě Boha Otce. A my na závěr doplníme ještě těmi dvěma dalšími příklady velice rychle, a kterými Apoštol Pavel dokresluje, jak vypadá zdravý duchovní život. A v pátém verši je to ten příklad atleta a stejně i ten, kdo závodí, nebývá objenčen, nezávodí podle pravidel, to znamená, tady máš vojáka, tady jak funguje voják, tady je co dělá voják stejně, stejnou paralelou pro dokleslení této celé ilustrace, stejně i ten, kdo závodí, nebývá objenčen, nezávodí podle pravidel. Vojáci dostávají pochvalu, když bojují, když snáší utrpení a závodníci dostávají merajle, když závodí podle pravidel. A Timotej, ty nemůžeš vyhrát cenu, pokud nehraješ podle pravidel. Timotej, nemůžeš žít zdravý duchovní život, když si budeš dělat, co chceš a když budeš ignorovat pravidla i ta, i ta přikázání, která jsou zde dána. A tak, přátelé, co potřebuje atlet k tomu, aby uspěl? Ta první a možná i poslední věc, kterou potřebuje, je hodně disciplinovanosti potřebuje dodržovat pravidla, ale potřebuje být také disciplinován. Musí dřít, když ostatní se válejí, musí makat, když se ostatní flákají a musí mít jasně nastavené priority a musí hrát podle pravidel. A součástí pravidel v době Apoštola Pavla, ten kontext, ve kterém Apoštol Pavel píše, je, že závodníci, kteří přišli na olympijské hry nebo na hry, které byly v Korintu, tak museli denně 10 měsíců před těmi hrami trénovat. A to bylo součástí toho, aby vůbec na těch hrách mohli být a součástí toho, aby, a, aby, se vůbec mohli účastnit. To bylo jedno z těch pravidel. Museli denně deset měsíců trénovat, než přišli vůbec na, na tyto závody. A, a, já jsem přesvědčen o tom, že ten důvod, proč to apoštol Pavel zmíjuje, je, protože je mnoho lidí, kteří by chtěli být dobrými fotbalisty. Kdo z vás byste chtěl být dobrým fotbalistou? Kdo z vás baví pořád prohrávat? A je mnoho lidí, kteří by chtěli být dobrými hokejisty, a dobrými baletkami, a dobrými běžci, a dobrými basketbalisty. A ti, kteří chtějí, ale nejsou, mají často jeden společný problém. Nebyli dostatečně disciplinováni v tom, aby šli a začali se potit, v tom, aby šli a začali s tím něco dělat. A podobně je mnoho křesťanů, kteří chtějí zdravý duchovní život. A jak by to bylo krásné, kdyby se, kdybych se každé ráno modlil. Jak by to bylo úžasné, kdyby jsem si každý den četl písmo. Jak by to bylo super, kdybych mohl, mohl být dvakrát týdně ve shromážní. Jo, to by bylo tak úžasné, kdybych po cestě do práce mohl poslouchat kázání. A můj život by byl skvostný. Já, já bych žil tak boží stav, já bych byl, byl, byl pozbuzen, pozbuzoval bych ostatní a vyučoval bych ostatní a, a kázal bych, protože bych byl připraven. A chtějí a chtějí a chtějí. A mnoho z nich na konci dne je na tom stejně jako tito rádoby fotbalisté a hokejisté, nic nemají, protože nejsou disciplinováni. To je ten obraz, který zde poštol Pavel dává. Stejně i ten, kdo závodí, nebývá ověnčen, nezávodíli podle pravidel. A k tomu, abyste závodili podle pravidel, potřebujete napřed 10 měsíců trénovat každý den. A budete moci trénovat pouze, pokud jste disciplinováni. A pokud nejste disciplinovaní, potom nebudete trénovat, když nebudete trénovat, nebudete závodit a když nebudete závodit, nedostanete žádný věnec. Budete zachráněni, budete spaseni, protože vaše spasení nezávisí na tom, jestli dostanete medaily, ale nedostanete medaily, kterou byste poděkovali Pánu Bohu za to, že vás zachránil. A poslední příklad, příklad raději je příklad rolníka v šestém verši. Rolník, který se namáhá, má jako první dostat podíl z úrody. A tak když přemýšlíte o rolníkovi, když přemýšlíte o farmářovi, když přemýšlíte o, o zemědělci, a mezi sebou máme jedinečné zemědělce a, a jedinečné zahradkáře, tak přemýšlíte o tom, že i ten rolník musí být disciplinovaný. Že? A když byste přemýšleli o tom, že budete mít hospodáře, který půjde na pole pouze, když je hezké počasí a pouze, když neprší, tak byste pravděpodobně zjistili, že nemá žádnou úrodu, že Půjdu tam zrovna, když se mi to hodí, půjdu tam zrovna, když je hezky, půjdu tam zrovna, když na to mám čas. Ale Pavel dává příklad tohoto rolníka, který se namáhá, protože on se namáhá, i když je počasí pod psa, i když je venku zima, nezáleží na okolnostech. A když bude mít tento rolník neustále nějaké výmluvy pro to, proč nejít na pole, tak zemře hlady. Když my budeme mít neustále výmluvy v našem životě, proč nejít na duchovní pole, proč duchovně se nestarat o pole našeho srdce, tak nebudeme mít zdravý duchovní život. A to, co mají učitel, voják, atlet a rolník společné a učitel, to jsme viděli v těch prvních verších, to, co jsi přidal, vyuč ostatní, předej to ostatním. To, co má učitel, voják, atlet a rolník společné, je, že všichni musí zapřít sami sebe, že všichni musí být disciplinovaní a že zdravý duchovní život je životem, kdy se vzdávají jejich života, kdy se vzdávají svého pohodlí, kdy se vzdávají svých plánů pro budování Božího království a pro Boží plány. A poštol Pavel zakončuje v 7. verši a říká: Uvažuj o tom, Timotej. Přemýšlej o tom. A to je výzva i, i, i tohoto textu dnešního rána každému jednomu z vás. Uvažujte o těch věcech, které byly řečeny. Uvažujte, že jste vojákem Páne Ježíše Krista. Uvažujte o tom, že máte být věrným závodníkem a běžcem. Uvažujte o tom, že váš život má vypadat jako život rolníka. A přemýšlejte o tom a uvažujte o tom, co znamená pro váš život, že jste voláni k tomu, aby jste byli učiteli. Nejenom věčnými studenty, nejenom těmi, kdo věčně nasávají a kdo věčně při, přijímají, ale také těmi, kteří pomáhají ostatním dorůstat do podoby páne Ježíše Krista. A nech Pán a Spasitel dá ve všem porozumění každému jednomu z nás. Za to se modlíme ve Tvé jménu, Pane Ježíši, náš Spasiteli, vykupiteli církve. Prosíme Tě o to, abychom nebyli pouze plní Teologických informací, prosíme tě o to, abychom nebyli pouze lidmi, kteří znají a vědí a, a chápají a rozumí, ale prosíme tě o to, aby z tvé milosti a z tvé síly a pro tvoji slávu jsme mohli být v první řadě. Jsme mohli být tam, kde je nás potřeba, a snášet utrpení spolu s našimi bratřími a sestrami. Nenechat je v tom, nenechat je v té bitvě osamoceny. Prosíme tě o to, aby si nám pomáhal být učiteli, abychom, když je to možná málo věcí, které jsme se zatím naučili v našich křesťanských životech, aby už i tyto, těchto pár málo věcí jsme předávali dál, abychom byli věrnými s tím, co jsme přijali, a, a věrnými s málem, proto, abychom později mohli být věrnými s těmi dalšími věcmi, které nám svěříš. Bože, to, po čem toužíme, je, aby tvá církev rostla, aby tvé království bylo budováno, aby lidé mohli slyšet o Pánu Ježíši Kristu. Aby ti, kteří ti patří, mohli být vyučováni o něm a o tom, jak žít život ke tvoji slávě. A my tyto věci nechceme dělat pro slávu kuřimského království a pro slávu kuřimského sboru a pro slávu kuřimských kazatelů, protože je to tvá církev a je to tvůj sbor a my všichni jsme pouze pod tvojí nadvládou, pod tvým velením a potřebujeme dělat to, co dělat máme, k tomu, aby tvé jméno bylo známo v této zemi a mezi národy. Dej nám k tomu sílu. Amen.